Jsme Diamo, státní podnik se sídlem ve Stráži pod Ralskem. Naši činnost zajišťujeme prostřednictvím 4 odštěpných závodů. Na území celé České republiky provádíme zahlazování následků hornické činnosti po těžbě uranu, rud a části uhelného hornictví. Jsme stabilní podnik, který zaměstnává zkušené odborníky a disponuje rozsáhlým moderním technickým a technologickým zázemím. Jsme Diamo, státní podnik.